zpěvák Kamil Střihavka, ještě donedávna jediný skutečný, abych tak řekla, dlouhohrající Ježíš v České republice, rocker, frontman kapely Kamil Střihavka a Leaders a čerstvý 55. i náš host. Já mu přeju dobrý den a hezké narozeniny. Dobrý den. Ahoj. Ahoj, děkuju za přání a bohužel musím říct, že mi o rok víc. Bohužel. No, tak už je to znát. Cítíš každý, to? Každý rok je znát. Ne, dělám si legraci. No, není to posun. V hlavě je to pořád stejný. Není to posun ve zralosti? Není člověk každý rok zralejší, zkušenější, hlubší? Co kdybychom o to koukali takhle? Já jsem si tohle řekl, když mi bylo 50. Jel jsem tunelem Blanka a já jsem v ten den dělal koncert, kde jsem pozval prostě své fanoušky, aby to se mnou oslavili. A když jsem vyjel z toho tunelu, tak jsem si nahlas vlastně řekl, ty jsi asi dospěl, konečně. Je to tady. Je to tady. Asi na mě dolehla tíha okamžiku. No, kdybychom teď měli porovnat teda tu pětiletku, co se stala, tak určitě spousta věcí přišla, odešla, změnila se. A tak to nejzásadnější je, že tenkrát tunelem Blanka ještě nejel ten děda, že jo? Je to novinka? Je to teď nejčerstvější? No, tak vnoučkově 16 měsíců. No, tak to je velká novinka. Jo, je to. No, tak já teď chci slyšet dědu Kamila Střihavku. Tak co se změnilo s příchodem vnoučka do života? Změnilo se to, že jsem objevil už asi trošku zapomenutý krásný emoce, které jsou s tím spojený. A asi v tom věku si tu radost, kterou ty děti prostě rozdávají, užívám mnohem víc. A v téhle době obzvlášť, jakože mě psychicky hodně drží nad vodou a je úžasný, že jsem poprvé u nás se posadil, poprvé u nás se postavil. Takže on je u nás víc jak doma pomalu. A ty ho asi i motivuješ, víš, co ten děda, prostě a jo, tak, máš energii. Jasně, že mu to dávám, dokud můžu. Vybavily se ti třeba i tvoje děti? Vybavila se ti ta emoce, i když jsi byl určitě samozřejmě logicky jiný táta, mladší táta, jinak zaměstnaný táta v tu chvíli, ale tak něco se tam vrátilo, ta vůně miminka, víš, že se ti připomněl tvé holky, dvě máš, víš? Jasně, toto okamžitě naskakuje a všechny ty blbiny, které jsem dělal s holkama, tak dělám i s ním a je to tam zpátky a je to krásný a moc si to užívám. A co jsou všechny blbiny, které jsi dělal s holkama, dělám, jsem 16 měsící, co tak můžete dělat? Hážeš ho do vzduchu, to maminky milujou. Děláme spolu prostě různý věci, ale to nebudu popisovat, to je moje know-how. A zpíváš mu, prosím tě? Samozřejmě. A který repertoár vybíráš pro 16 měsíčního vnoučka? Asi já tak. Jsem začal se skladbou Macha Šebestová, my jsme žáci 3. B. A tak dlouho jsem to do něj hustil, až když to začnu zpívat, tak on už si se mnou jako notuje. A ty seš tak brilantní zpěvák, že ty máš mnoho stylů. Ty můžeš zpívat jako rockovou operu, když sám na Ježíše, můžeš pop music, ano. Můžeš zpívat metalově, můžeš zpívat blues, když šáhnu do tvého repertoáru. Ano. Tak jak prosím tě zpíváš Macha a Šebestovou? Snažím se prostě, aby to znělo jako když to naspíval Petr Nárožný. Tak ukáž. Dej mi kousek. Tohle dokážu pouze v přítomnosti mýho vnoučka. Dobře, tak to z tebe nevytáhl. A dobře, a máš u toho ten svůj chraplák, nebo to čistionko ti pěkně zní? Dobře, aspoň to mi řekni. Já to variuju, to znamená, pokaždý to zpívám trošku jinak, aby ho to bavilo. A nejvíc ho baví, když se pitvořím prostě. Já to z tebe fakt nedostanu, neuděláš nám tu radost, ani k tvým narozeninám. Ne. Tak dobře, no tak my takhle tady po ránu člověk, nebudem se pouštět do větších akcí, nejsem rozespívaný dobře, a převlečený. Dobře. Tak já doufám, že někde se dočkáme Macha Šebestové v podání Kamila Střihavky. Co se v životě Kamila Střihavky, našeho dnešního hosta, změnilo za uplynulých 5 let od 50 do současných 55? To jsme si řekli, tedy první podstatný bod, a to je zrození vnoučka. No a to druhé je, prosím tě, ty jsi tady definitivně, teď jsem chtěla říct, pověsil Ježíše na hřebík, to není asi úplně v té konotaci nejlepší česká fráze, prostě ty jsi úplně zabalil Ježíše, nebo jak to mám říct? Ne, já ti rozumím otázce. Já jsem nezabalil jenom Ježíše, ale vlastně vůbec svoje účinkování v těch muzikálech, nebo v tom hudebním divadle, kterým jsem se pohyboval více jak 25 let.
Prostě si myslím, že je dobrý odejít včas a myslím si, že už to přenechám těm mladším. Nicméně i to prostředí mě dost amortizovalo a dokud mám ještě energii, tak se chci věnovat projektům, na kterých mi záleží, který mě opravdu jako naplňujou. A tady z té byť krásné práce už se stala tak trochu rutina a to já nemám rád. Já jsem prostě kozorok, takže všechno musí být pintlich a když něco dělám, tak to dělám vždycky na 150% a už jsem tam nenacházel prostě tu radost a ta rutina, to asi je to správné slovo. Myslím, že to je tím, že se ten svět třeba té muzikálové scény za těch 25 let tak rapidně proměnil, že už není s tebou tak kompatibilní, anebo tě třeba amortizoval dřív a ty si z toho jenom nevšim. Víš? Co? Já jsem si toho všim, ale bylo hodně těžký z tohohle vlaku vyskočit. A jeden z důvodů byl taky ten, že ta úroveň prostě neustále prostě padala prostě kamsi dolů a mám pocit, že ta úroveň je asi bezedná, protože to, co už se dneska vydává za muzikály, to už to se tomu žánru velmi vzdaluje, ale nechci hanit. Ne všechno, co tady vzniklo, bylo špatně, a nicméně ten trend je takovej, že se ukazuje, že jde opravdu jenom o peníze a že je to všechno prvoplánový a ten kumšt už dávno se nekrčí v koutě, ale už je mimo tenhle žánr u nás. Přitom vlastně vy jste opravdu to odstartovali jiné muzikálem a rockovou operou. Ten Ježíš byl opravdu převratná věc v 90. po všech stránkách. Už. Asi i pro vás. Takže to tenkrát nebylo. Tam máš pocit, že se umění nekrčilo v koutě, že bylo, že třeba mělo svou pozici. To rozhodně ne. Tak tato, já jsem rád, že jsem vůbec mohl být součástí téhle legendy, která se zví Jesus Christ Superstar. A myslím si, že jsme tady v Čechách přispěli velkou měrou k legendě, prostě Jesus Christ Superstar. A bylo to krásných skoro 5 let a bylo to asi jedno z nejhezčích období pracovních i osobních mýho života a nás to strašně bavilo, protože to mělo i tu odezvu. Každá práce, když má nějakou odezvu, tě naplňuje víc než cokoliv jiného. A tam jezdili lidi, kteří cestovali po světě a říkali, tohle není evropská úroveň, tohle je světová úroveň. A myslím si, že to ocenil i Andrew Lloyd Webber, který tam posílal neustále inspekce a sám to viděl, protože mu to natočili. Že setkali jste se, podal jsi si s ním ruku? Ne, on osobně nikdy nepřijel, ale setkal jsem se osobně s Timem Ricem, za kterým jsem jel do Londýna, abych mu předal plaketu z Karlínského divadla, protože tam je ten chodník slávy, tam mají ty hvězdy. A protože on měl nějaké zranění, tak nemohl do letadla, tak jsem letěl za ním. To je dobrý. A setkali jsme se, je to hrozně milý člověk a je s ním sranda. Má takový ten anglický humor, to já miluju. My si povídáme, my jsme právě poslouchali s Lucí Bílou Kamila Střihavku. Já nevím, jestli mám kamera na tebe prozradit. Že jsi se jí seděl a říkal si, co to je za písničku, co to budete hrát. A asi až po pár vteřinách si vzpomněl, že to je z Johanky z Arku. Takhle jako zapomínáš svoje songy, jo? Ne, takhle to není. Mě zmá ten název. Protože já mám krásnou píseň, která se jmenuje Když se snáší déšť. A já jsem zaregistroval ten déšť, přeskakoval jsem, takže jsem to úplně nepřečet správně. A jenom mi neštimovalo, že je tam ta Lucka, protože já jsem tu pecku jako studiovou verzi jsem natočil s Bárou Basikovou. A tak jsem si říkal, jestli tam nemáte chybu, až pak mi došlo teda, že to je trošku jiná skladba. Když už jsme u slova chyba, tak já bych měla přiznat, že teda fakt nevím, čím to je, protože všude psali 55, tak jsem si nepočítala rok narození a ty jsi mi teda přiznal, že ti je 605. Je, ale 55 líp vypadá. Takže to budeme říkat. Tak to necháme. Dobře, tak jenom, aby posluchači věděli, že tady je mu 605, ale budeme říkat 55, protože je tam on ten rok míň. A vůbec jsou to pěkná čísla. Vrátím se ještě na chvíli k tomu Ježíšovi. Byl to potom velký přechod, protože dvakrát do stejné řeky nevstoupíš. Nebylo pak těžký v roce 2010 jít do Karlína i do toho úplně jiného prostoru? Já mám furt pocit, že totiž hrál ten prostor ohromnou roli. Nejenom samozřejmě váš talent a všechno, ale to taky, to divadlo je přece magie a potřebuje i tyhle věci.
To máš naprostou pravdu. A ten prostor, já jsem, nebylo to jednoduchý, strašně jsem to zvažoval, ale dostával jsem v tom mezidobí, mezi Dernierou ve Spirále a tou premiérou v Karlíně, jsem dostával spoustu dopisů, e-mailů a od mladých lidí. Já jsem to už říkal tenkrát před tou premiérou. Převážně teda mladí lidi mi psali, že jim je hrozně líto, že to nezažili, že to znají z nahrávek a z vyprávění, anebo to viděli a byli tak malí, že si to nepamatujou a chtěli by to zažít a navíc v tom obsazení, kterým to prostě bylo. A možná, že já už si to nepamatuju, ale tohle bylo asi to, co mě v tu chvíli jako přesvědčilo. A ve chvíli, kdy se i Michal Černájev, což je autor té výpravy prostě a toho scénického stvárnění Jesuse jako zapojil do týmu, tak to byl jeho nápad v té Spirále. To, že se tam otevře ta země, ta poušť prostě s tím pískem a začnou výjíždět ty segmenty určitý a to bylo strašně ta jako... scenografie prostě hraje. Scenografie, to bylo famozní. A ve chvíli, kdy řekl, že do toho jde, tak jsem věděl, že i to kukátkový divadlo uchopí nějak jako originálně. A nelituju toho, že jsem stoupil po druhé do té pomyslné řeky. A bylo to krásný zase jako vždycky období. A co mě milo překvapilo, bylo, že ty první dva roky právě převažovali ty mladší jako diváci. Či opravdu přišli ti, co ti psali v tom dopise, tak dorazili na tu atmosféru. To mě hrozně uklidnilo a pomohlo mi to i té motivaci, že jsem si říkal, že jsem se rozhodl správně. Ale Kamila, a je něco, kam bys obrazně napsal dopis ty, že jsi to nezažil nebo byl moc malý a chtěl bys to prožít? To znamená, to nemusí být jenom umělecký dílo, může to být období, může to být cokoliv, co, kdyby takhle mohlo jít po druhý, že bys to zažil? Já jsem vždycky záviděl svým starším kamarádům a kolegům a vůbec i jako lidem kolem mě, že zažili ty 60. leta. Mně ty 60. léta z mýho pohledu přišly hrozně sexy a i v tom smyslu, že ta hudba ještě nebyla tolik vyřčená, nebylo to tolik vyřčeno a v těch 60. letech se teprve osvobozovala od těch konvenčních prostě okovů. Jo? A i z tohohle hlediska mně to přišlo hrozně zajímavý. Ale musím jedním dechem dodat, že jsem šťastný, že jsem zažil ty devadesátky, které byly opravdu jízda. A vlastně dneska říkám, že ty devadesátky mě asi vynahradily ten můj sen o těch 60. letech. No možná, ty jsi někde psal, že to trošku ti možná stálo skoro i život, že možná bylo na hraně, aby si vůbec přežil. I s tím by si ještě na vteřinu vrátil, nebo už by si je vrátil třeba na jeden den, ale něco vynechal. Ne, já bych nic neměnil, určitě ne, to je nesmysl. No žili jste naplno, že jo? Nesmíš jste... mě brát doslova, ale žili jsme všichni naplno, určitě si to pamatuješ taky. A byla to turbulentní doba, ale pro kumštíře a hlavně pro ten hudební biznis, to byla prostě zlatá éra, protože tady vznikaly ty labely, tedy vydavatelství hudební, jak Houby po dešti, natáčely se prostě desky a hrálo se spousta koncertů a co chci říct, a ty FM rádia, které taky vznikaly vlastně ruku v ruce prostě s tou dobou, tak hrály hodně české hudby a bylo to fajn období pro všechny. Prostě. To s tebe úplně cítím, jak to jako dejchalo životem. Prostě. Je, to je tak o kráse 60. až 90. let si povídáme s oslavencem Kamilem Střihavkou a mně se tím otvírá cesta k letům 80. Pokud jsem dobře četla, že ty si napsal divadelní hru, kde právě chceš lidi inspirovat nebo jim nechat zavonět léta 80. Psali to dobře, nebo teda i ta ti něčím voněla? Co jsi chtěl předat touhle hrou? Tisíc hlav mám na mysli. Říkám to dobře. Ta hra se jmenuje Tolik hlav. A Tolik hlav. Vidíš, a já jsem si totiž, mám tolik, ale já jsem si představil, že tolik je pro mě tisíc třeba. Jo. Víš, ženská, ano, rozumíš. Ano, tam si můžeš představit, kolik chceš. Že třeba milion hlav se to jo, může jmenovat. Tak. Takže Tolik hlav, kolik tolik chce. Tolik hlav.
Je to, já jsem si tu hru nadělil ke svým padesátinám. Mm-hmm. Původně jsem měl v plánu, 10 let jsem to plánoval, že si pořídím Chopra. Mm-hmm. Ale nakonec ta láska k tomu divadlu zvítězila. Mm-hmm. A napsal jsem, zprodukoval a zrežíroval si činoherní představení Tolik hlav, který se odehrává v roce 1980. Takže jsou to 80. A já jsem to napsal hlavně proto, aby moje děti a vůbec celá tato generace věděla, v čem jsme žili my jako rodiče, mm-hmm, a co nás tížilo, trápilo, ale jaký jsme měli i ale radosti, protože jedno, v jaký době žijete, ale pořád žijete svůj život, tak ten si, mm-hmm, prostě musíte užít naplno. A co mě trošku jako překvapilo a malinko i zklamalo, bylo, že ta mladá generace na to vůbec nechodila. Je to nezajímá. A chodila starší? Jako? Chodili moji vrstevníci. Ti, co si chtěli přivonit k těm 80. Přesně tak. Chodili hlavně moji vrstevníci a i starší. A jeden můj kamarád mě překvapil, protože já, i když je to, na to určitě to není komedie, ale napsal jsem to tak, abych jenom nementoroval, tak aby to bylo zábavnější, mm-hmm, tak je to, ta první půlka je taková až zachanda pro lidi, jakože že naštěstí se ty vtipy, který jsem tam napsal, chytly. A jeden můj kamarád mi po tom představení říkal, já jsem se člověče moc nesmál. A já říkal, proč? Jako to by to nebavilo nebo nelíbilo se ti to? A on říkal, ne, ale já jsem si uvědomil, jak rychle jsme zapomněli, v čem jsme žili. Jo. Což mě taky jako překvapilo a zároveň jsem si říkal, jo, i tohle je pohled, protože já jsem pořád chtěl, proto ty dva hlavní hrdinové jsou ve věku mých dětí, a abych jim dal opravdu přivonět té době. Mimochodem 80. byly taky krásný, protože jsme byli mladí a dospívající prostě lidi, tak já k těm 80 mám taky jako krásný vztah. Je to nějaká třeba, protože každou věc můžeme vyjádřit na bázi nějakého sižetu, nějakého, jako, nějaké červené linie. To znamená, je to třeba love story, nebo je to, jako, co tam jako to hlavní můžeme sledovat, nebo detektivka, napínavý, něco, je to, co jsi zvolil za ten vyprávěcí? Je to o přátelství a zradě na pozadí prostě 70. let. No. Hmm. A až se zase bude moci hrát? Bude se to hrát? Není to stažené z repertoáru divadla Kamila Střihavky? Ne, ne. My teďka načínáme 6. sezonu. Krásný. A loni jsme bohužel nehráli, protože ten toho 12. března nebo 10. jsme jeli do Českých Budějovic na vyprodaný představení zájezdový. A já jsem si pronajal dodávku, dva techniky, naložili jsme to a já tam dělám i bedňáka, kulisáka, oponáře. Já proto říkám, že jsme jeli, tak jsem se chtěla zeptat, jestli jsi jel jako herec nebo jako majitel. Ne, já v tom nehraju samozřejmě. Ne, tak já... Jsme jeli, takže kulisák, Kamil Střihavka. No jasně. Jsi osvětlovač, i to svítíš? No to nesvítím, ale taky se stalo, že jsem musel svítit. Taky jsem zaskakoval v šatně a já to mám rád kabát, to celý. A Kamil Střihavka mu dá lístek, jo. No ne, no tak já to divadelní prostředí po těch 25 letech fakt jako miluju. A stalo se součástí prostě mýho života. A já jsem si to divadlo opravdu udělal na koleni a od píky a vystřídal jsem všechny profese, které jsou. Já jsem si sám navrhnul tu scénu, kostýmy, všechno. Jsi to i režíroval? Prostě, já jsem to i režíroval, protože jsem si nedovedl představit, že by mi to někdo jako... Zkazil. Ne zkazil, ale uchopil jinak, než chci já. Že by z toho vytáhl prostě úplně jiný akcent, než jsem chtěl já. A musím říct, že to byla sice ode mě troufalost trošku, nicméně po těch 25 letech já jsem měl to štěstí, že jsem pracoval opravdu s úžasnýma režisérama, divadelníma. Mm-hmm. A trošku jsem se jako asi i přiučil, mm-hmm, a bylo to hrozně zábavný. Nicméně chtěl jsem říct, že v tom březnu jsme bohužel na půli cesty slyšeli z rádia, jak nám oznámili, že se nesmí hrát. Tak jsme to otočili a jeli jsme zpátky, já jsem to zase vyložil, všechno jsem to zaplatil a od té doby jsme to nehráli. Takže já
teď vlastně dnes a denně pořád přemýšlím o tom, že ty moje herce, ty moje miláčky budu muset donutit k nějaký opravdu poctivý zkoušce, aby jsme to oprášili. Ano, oprašovačka bude nezbytná. Bude. Kdo bude oprašovat nám ještě, řekni, než si pustíme tady Queeny, tak řekni, kdo bude oprašovat. V těch hlavních rolích excelují Jan Dolanský a Jan Zadražil. Mm-hmm. A dvě ženské postavy mi stvárňují Zdeníčka Hadrbolcová. Mm. A Kristýnka Lajchtová. A jsou všichni fantastický, úžasný. A moc mě pomohli a usnadnili mi vlastně ten ostych, který jsem měl, jakoby elef a amatér. Čistý činoherec a současně rokový zpěvák Kamil Střihavka, náš dnešní host. Ještě malinko k tomu představení, že jsi vybral činohru. To možná pár posluchačů napadne, proč tam nemá Kamil Střihavka písničky. To v celku by se nabízelo. Ono je to protkaný prostě hudbou a ta hudební dramaturgie byla vlastně jedna z nejdůležitějších složek, kdy já jsem si s tím opravdu vyhrál a chtěl jsem tím i malinko vyvážit tu neskušenost prostě z té pozice toho, mm-hmm. toho režiséra. A takže ten důraz jsem kladl hodně na tu hudební prostě složku. A myslím si, že se mi to i podařilo. Nicméně ty kluci, ty Honzíci, mm-hmm. Zadražil a Dolanský, tak mi říkají dodnes, jakože, a ty hraješ tam v nějaký té hře toho Střihavky a ty tam fakt zpíváš, no? To je muzikál. Jako. My si fakt všichni myslí, že to je muzikál. Není, je to čistokrevný činoherní představení a abych pravdu řekl, tak k tomu mě přivedla asistentka prostě režie, která asi 20 let pracovala v divadle na Zábradlí, Darina Korandová, mm. prostě úžasná duše. S Petrem Léblem hodně dělala. A ta mě vlastně přesvědčila, abych to vůbec napsal, abych to dal na papír. Potom vlastně trval rok, než jsme ten hrubej scénář prostě spolu seškrtali. A byly to bitvy strašlivý, jo? Já jsem bojoval o každý slovo prostě. A abych pravdu řekl, tak mě krok po kroku s obrovskou trpělivostí učila, jak se dělá divadlo. Mm-hmm. Ona věděla, že to cítím, ale ty praktické věci. Mm-hmm. A připravovala mě na to, že spoustu věcí se nemusí říkat, že ty herci to zahrajou. Mm-hmm. Což já jsem prostě jako nechápal. My to často škrtáme, že říkáme, to nezahraju, ano. Zahraju. Jo, jo. Logicky, ano. Jak a ty kluci přirozeně, aniž by mi to říkali, to všechno dělali. Tak já jsem na to koukal, jak to roste, jak to kvete. A to jako musí být hezký, ne? Že něco, co zdal na papír, myšlenka, se ti před očima úplně oživí. Já musím říct, že mě na tom právě nejvíc baví ta tvůrčí stránka věci. To je jako s muzikou. Když doma něco skládám, ať už je to hudba prostě, nebo text, nebo cokoliv, tak to je ten takový ten intimní, krásný proces, který mě prostě hrozně naplňuje. A potom ještě i ta práce v tom studiu, to znamená třeba tady v tomhle případě ty zkoušky, ale ve chvíli, kdy už se to odpremiéruje, jako, tak už to pro mě trošku ztrácí to kouzlo a hledám další výzvy, kde bych se mohl prostě v té tvůrčí jako činnosti jako rochnit, protože to je to, co mě baví. No a tak nenadělíš si k loňským 55, které slavíme letos, aby jak jsme se domluvili, že to zní lépe. Nechystáš teda další hru, když tam to bylo k 50, tak čím ses potěšil letos? Chystám novou hru, ale chceš nic říct, veď? Nechci nic říct a je to bych na dlouhou trať a musím teda říct, že tenhle námět právě vzniknul v roce 1980 na tuhle tu hru, na Tolik hlav. A celou tu dobu jsem ho nosil v hlavě a v podstatě jsem napsal takovou synopsi filmovou, protože ten námět údajně měl být filmový teda v tu chvíli. A já jsem si za těch 35 let ten film už v hlavě mockrát zrežíroval. Mm-hmm. Už přesně vím, kdo k tomu napíše hudbu, věď Michale Pavličku. A věděl jsem přesně, kdo v tom bude hrát a kolik je v tom osob a jaká to je scéna, a která scéna vypadá. A bylo pro mě hodně těžký
to zminimalizovat jenom pro ty dvě vlastně postavy hlavní. Jo? Na to jeviště. Na to jeviště. Chci změnit film v divadlo v tvé představě. To ale zajímavý. Protože to není tak jednoduchý sehnat někde producenta a peníze hlavně sehnat na ten film. Tak jsem si říkal, že to divadelní představení může být takovým prvním krůčkem na té cestě k tomu filmovému stvárnění tohohle příběhu. No krásně to vidím, že dál nechceš jít, úplně to chápu. My taky máme možnost si pustit ještě, jak zpíváš, jenom jak povídáš a necháme tě tvořit a uvidíme, co připravíš. Potěší ti když tedy písničku, o které jsme mluvili, když se snáší déšť, tak zahrajeme? Určitě, já tu skladbu miluju a když ji hraju naživo, už ji hraju naživo drahně let, tak mně se na té skladbě líbí, že je hodně emocionální a zní trochu jinak, než na téhletý studiový nahrávce. A pokaždý ji zahrajeme a já ji i pokaždý zaspívám trošku jinak, protože tyhle ty emocionální věci se nedají naplánovat. A to je na tom to hezký, že tu skladbu vlastně můžete hrát po 1050. a přesto ji pokaždý jako vnímáte trošku jinak. Já jsem trošku zoufala, protože jsem toho chtěla probrat mnohem více, už je zase půl hodina povídání a celá hodina blízkých setkání za námi. Já vlastně skočím k tomu jinému tématu, máme na to už jenom malou chviličku, ale to mě překvapilo, ty jsi skákal na lyžích jako malý kluk. Prosím tě, řekni mi, co motivuje malý 5, 6, 7 let dítě, aby překonalo svůj put sebezáchovy? Já jsem začínal v 5 letech. No. A to, co mě pohánělo, bylo to, že mám o 4 roky staršího bráchu. A musel jsem dělat všechno, co on. A on chudák mě musel všude brát sebou, že jo. No a když přišel domů s tím, že u nás v Oseku, u Duchcova, prostě je lyžařský oddíl, kde se skáče na lyžích. My jsme tam měli na krásný vyhlídce, se tam jmenuje, takový na úpatí, prostě takový hory, kopečku. Na úpatí kopečku. Jsme měli prostě můzky už z minulosti a já jsem začal prostě asi proto, že když tam chodil brácha, tak já musím taky. Mm-hmm. A bylo to úžasné, strašně mě to bavilo a hodně mě to dalo, protože vlastně díky tomu celý život sportuju a k tomu sportu mám obrovský vztah. A možná bych řekl, že tomu sportu rozumím víc jak muzice. No prosím tě. No jo, už 30 let jsem odběratel deníku sport a tak analyzuju. Tak proto rozumíš a líp sportu. No jasně, tak to je jako v hospodě, všichni jsou prostě trenéři, že jo, a tak, takže tohle. A skočil bys ještě, Kamile, tady, kdyby ses na ten můstek vlez, jako jde to, nebo když tam není ten pravidelný trénink, tak ty to už jako to tělo nesneslo, ten pohyb, tenhle. No nevím, to mě napadlo. Ale asi něco malého bych si sjel, to se takzvaně jako jenom přejede, jo? Že do toho člověk nejde úplně naplno, ale ta doba už je jinde, my jsme prostě ještě nájezdový postoj jsme měli s rukama vepředu. A to už teď pak, není, jo? Ne, už teď není, pak přišel Hans vozí pivo a ten měl ruce vzadu, měli jsme liže u sebe, dneska skáčou tím Včkem, že jo, už jsou ty liže taky trošku jiný. Technika jinde, ale bylo to hezký období a byl jsem na čerstvém vzduchu a sportoval jsem a trénoval jsem třífázově, vždycky ráno před školou jsem si šel prostě zaběhat a posilovat. Po škole byl trénink, že jsme skákali a večer ještě před spaním jsem zase chodil běhat prostě a věnoval jsem se tomu a strašně mě to baví a díky tomu vlastně jakýkoliv sport můžu dělat, nic mě není cizí. Bylo to hezký období. A hlavně jsem na to skvěle balil holky. Já si myslím. Protože všichni byli fotbalisti, hokejisti a já skákal na lyžích. Ale kdo to má? Kamile, já se s tebou budu loučit a musím ti říct, že ty můžeš balit holky úplně na co chceš. Tak děkuju. To je tak krásná energie, že ti přeju, aby ti vydržela ještě jednou tolik. A díky. Dalších 55, 56 tím Kamilem Střihavkou. Děkuju, že jsi byl naším hostem. Děkuju za pozvání a hezký den všem. Český rozhlas 2. Rádio, které vás baví.